Dobrý večer, já vás tady všechny srdečně vítám na dalším ročníku velkého a jak vidím velmi oblíbeného festivalu Setkání národů. Čtyři kontinenty pod jednou střechou se setkávají pravidelně na začátku listopadu v Královéhradeckém Adalbertinu v rámci festivalu Integračního centra pro cizince Setkání národů. Letošní ročník Setkání národů pořádalo Integrační centrum pro cizince Hradec Králové už po páté. A protože se jako pořadatelé snažíme vždycky ten program nějak měnit a samozřejmě vylepšovat, tak jsme se letos rozhodli, že takovým ústředním motem celého festivalu bude tanec. Protože tanec je v podstatě takový univerzální jazyk, tanci rozumí úplně všichni. A bylo to hlavně z toho důvodu, že vždycky nám tam ti cizinci, kteří prezentují jednotlivé národy, tak tam jsou v takových stáncích a sedí tam skutečně od rána, od těch 9 hodin do 19 do večera. A aby se nenudili a aby si přišli také na své a aby mi také rozuměli, protože já mluvím jenom česky s nimi, se všemi, s diváky, kteří přijdou na setkání národů, tak jsme právě zvolili formu tance, abychom si rozuměli úplně všichni. Myslím, že se nám ta myšlenka povedla, moc se mi líbilo, že se nakonec zapojili úplně všichni, kteří tam byli. A nebyli to jenom cizinci, ale v dopoledním programu i školní děti a večer i dospělí diváci, kteří sem do Adalbertina dorazili. Já o sobě jsem přijel tady v rámci studium na vysoké škole. Jsem vystudovaný na vysoké škole Banské, jo, jsem horník, no a dokonce jsem faral. Černo na černý uhlí, že jo. To je parádě. Od té doby vlastně, ale jsem měl postupem jako některé potíže a jako v rámci nemoc, oni mi operovali a té praxe jsem už nemohl jako pokrasovat. Doktoři mi sledovali a teď jako učím francouzštinu. Žiju už od roku 90, znám tuto země. Když tehdy spadlo ten jako komunismus, vlastně, jsem se vrátil domů zase zpátky. Protože jako jsem měl tady láska a jsem s tou paní, my jsme už teďkom spolu. Mám už 6 ženu, 3 děti, to znamená vlastně, tady už je můj trvalý jako bydliště a domů nebudu zapomínat, protože mám tam koržen, ale tam jedu vlastně jenom na výlet, jo, se podívat, protože nemusíme také zapomínat svůj koržen. Takovou radost, co jsem měl s lidmi, mezi lidmi, jo, to mi dává vždycky zase energie na moji existenci. Festivalu Setkání národů se zúčastnila i tvůrčí skupina Radost, která vlastně vznikla pod regionálním ukrajinským spolkem v východních Čechách.
Skupinka se skládá z 12 osob a jsou to většinou Ukrajinci, ale máme tam i Rusové, i Bělorusů. Jedno páně. Zpíváme ukrajinské písničky, ruské, běloruské, české taky, slovenské a účastníme se více různých akcí a tady to setkání národů každoročně snažíme se prezentovat samozřejmě Ukrajinu. Harmonika skončila a pódium patří orientálnímu tanci. Trocha kubánských rytmů. Tanec střídají zpěváci a zpěvačky. Já jsem přišla z Vietnamu a žiju tady v České republiky u 29 let. Chcete tady už zůstat natrvalo? Tak jak si tady zůstat natrvalo, protože mám za prvé české občanství a za druhý se dcera chodí sem do školy. A teď je prvá dcera odpracuje uvar jako nemocnici, je doktorka. Takže budu tady zůstat natrvalo a vrátím se tam, jsme jednou na dovolenou. Takže jako docela mě tady hodně líbí. Oksana Jevsina zde vystupuje nejenom jako tanečnice a zpěvačka, ale i jako učitelka tance. Mezi jednotlivými bloky mohli návštěvníci ochutnat jídla, která pro ně zástupci jednotlivých států připravili. Setkání národů se zúčastnilo 26 zemí, z toho asi polovina byla
byla místních, tedy ze cizinců, kteří tady žijí už delší dobu, asi 12 nebo 13. Velkou skupinu také tvořili studenti z Univerzity Hradec Králové, těch bylo dohromady asi 10. Prezentovali například Kolumbii, Bolívii, Keniu či Ghanu. A další skupinou byla například dobrovolnická agentura Kuro, která působí tady v Hradci Králové, kteří tam vyslali své dobrovolníky z Portugalska. Protože pro integrační centrum pracuju teprve krátce, byla jsem hodně překvapená, kolik zemí v tak malém městě jako Hradec Králové jsme schopni sehnat. Překvapilo vás ještě něco? Určitě mě překvapilo to, že tak mladí lidé jsou schopni uvařit své národní jídlo v prostředí, které neposkytuje ty potraviny, které by na to potřebovaly. To bylo určitě zajímavé, vlastně skoro každý týden se měnil plán, co budou vařit a co nebudou vařit. A podle toho se i měnilo vybavení a materiál. Ten plán se měnil proto, že v našich podmínkách v České republice nemůžou sehnat ty potraviny, které by chtěli. Například studenti z Jižní Ameriky mají problém sehnat avokádo v takovém množství, jaké by potřebovali. Například jedna studentka, která vařila přímo u mě doma z Peru, potřebovala spoustu avokáda, asi tak 3 kila, a to bylo z finančního hlediska naprosto nemyslitelné. Takže jsme pořídili náhražku, koupila asi 20 konzerv nějaké zeleniny, kterou potom smíchala s majolkou a tak jako zvláštně to naplácala s bramborovou kaší. Ale jako bylo to určitě zajímavé. Já jsem moc ráda, že u mě nakonec vařila a že jsme si mohli i popovídat. Až jsem ji poznala a dozvěděla jsem se něco i z historie Peru. A mnoho zajímavého nejen z kulinářského oboru se dozvěděli i návštěvníci, kteří sem do Královéhradeckého Adalbertina ve čtvrtek 9. listopadu přišli. Výborný, dobrý. Ten program je rozdělený do 4 bloků. A 3 bloky jsou vždycky pro žáky a studenty základních a středních škol, tady v Hradci Králové. A ten poslední, vlastně takové finále, je odpolední blok, který přechází až skoro do večera a ten je pro českou veřejnost. A jak u těch dětí, což jsem byla překvapená, že se živě zapojovali, přestože to byli především žáci jako třeba 7., 9. tříd a u těch bychom předpokládali, že se budou stydět, že budou mít problémy se nějakým způsobem projevit před svými spolužáky, tak se nám to propojilo úplně fantasticky. Samozřejmě díky těm umělcům, které jsme si tam pozvali, ať už je to Kamara Mamadouba nebo Oksanka Jevsina a další, kteří předváděli svůj národní tanec a žáci a studenti to po nich opakovali. A stejně tak se nám povedlo propojit potom program při večerním vystoupení, kde skutečně tancovali malí, velcí, z Afriky, z Ukrajiny, z Ruska, z Vietnamu. Koho jsme tam ještě měli, Kyrgyzstán se velice živě zapojoval a všichni byli tak jako dohromady společně s Čechy a všichni si fantasticky rozuměli. Z toho mám velkou radost. My totiž vybereme tady s Kamarou a s Jolou krále a královnu, Kamara říká princeznu, letošního festivalu. Kdo to bude, Kamara? Jak se jmenuje váš král? Já nevím. Martin, hurá! Kamaro, co vaše královna, jak pak se jmenuje? Zeptejte se. Andrea, to je krásný jméno. Martin je královna letošního ročníku festivalu Setkání národů. A teď se podívám, jestli jsou odekorováni právě. K
Král a královna festivalu jsou vybráni a zatím, co se na parketě tančí, řekneme si něco o pořadateli tohoto setkání. Integrační centrum pro cizince v Hradci Králové poskytuje odborné sociální poradenství a právní poradenství pro cizince. Dále poskytuje kurzy českého jazyka a kurzy sociokulturní orientace. Realizujeme a organizujeme řadu multikulturních aktivit a aktivit pro rodiče a děti. Spolupracujeme také s řadou dobrovolníků. Z multikulturních aktivit jsou to různé akce sportovního nebo kulturního charakteru, třeba dětský tábor letní, setkání s Mikulášem, Dny ukrajinské kultury v Hradci Králové, no a tím největším je festival Setkání národů. Setkání národů se letos uskutečnilo již po páté, tedy pátý ročník. Je to největší multikulturní akce během celého kalendářního roku a snažíme se, aby se potkávali cizinci žijící v Hradci Králové a v regionu Královéhradeckém s většinovou společností, tedy s Čechy, s občany města Hradec Králové a okolí, a tím se snažíme vlastně vytvářet takové mosty mezi tou většinovou společností a cizinci, kteří zde žijí. Takovýto festival určitě nejde připravit bez mnoha podporovatelů a sponzorů. Festival Setkání národů podporuje především Azylový migrační a integrační fond, Ministerstvo vnitra, město Hradec Králové, Královéhradecký kraj a také samozřejmě realizátor, což je diecezní Charita Hradec Králové, přímo integrační centrum pro cizince. Spolupracujeme přitom ještě s dalšími partnery, jako je pobytové středisko pro žadatele o mezinárodní ochranu, s organizací KURO, se spolkem Ukrajinců ve východních Čechách a s Filozofickou fakultou Univerzity Hradec Králové a s Mezinárodním kulturním institutem Klíč. Caritas, to je organizace, kterou jako já fandím, protože když člověk říká charita, říká humanit. A my jsme lidé. Že každý má svůj problém, každý. Ale charita nemá vůbec jako vlastně hranice. Jo. A jsi chudý, jsi bohatý, jsi co, ale vlastně charita pomáhá. Říká Kamara Mama Douba a my jen doufáme, že festival Setkání národů nejen pomáhá, ale stává se i událostí roku nejen pro integrační centrum diecézní Charity Hradec Králové, ale také pro žáky a studenty hradeckých škol a pro cizince žijící v Královéhradeckém regionu. Latinskoamerickému rytmu se přizpůsobil i Karel Gott Revival, jediný Čech vystupující ve večerním programu. Ale končíme ryze česky. Kočka leze dírou bez okna, nebude prašet, nesmokne.
když bude pršet, zmokneme na koničku zase uspěme, na sluníčku zase uspěme. Až se vám dařilo, mějte se krásně a nejpozději za rok.